Když se díváme na hvězdy, většinou předpokládáme, že víme, jak jejich životy skončí. Víme, že ty opravdu masivní, mnohem hmotnější než naše slunce, mají jedno privilegium, a to stát se černou dírou. Ale co když to tak není? Poslední pozorování přinesla zvláštní nesrovnalost. Černé díry, které jsou příliš malé na to, aby vznikly výbuchem hvězdy. Objekty s hmotností blízkou slunci, a nebo dokonce menší. Pohodlně se usaďte a my se pokusíme tuto záhadu objasnit. Takové černé díry by podle současné fyziky vznikat neměly. Jedna z nejodvážnějších teorií říká, že možná vznikají úplně jinak, potichu, uvnitř živých hvězd, které navenek vypadají normálně. A právě odtud se začíná odvíjet příběh, který ještě před pár lety nikdo nebral vážně. Díky studiu gravitačních vln víme, že se ve vesmíru srážejí právě i malé černé díry. Ale když srovnáme jejich hmotnosti s hvězdami, které by je mohly vytvořit, něco nesedí. Tak malé hvězdy se zkrátka nemají z čeho zhroutit. Proto vznikla hypotéza, že některé z těchto černých děr vznikají úplně jiným mechanismem než tradičním zhroucením supermasivní hvězdy pomocí temné hmoty. Temná hmota může být přítomná i uvnitř hvězd. Pokud se v jádru začne postupně hromadit, může po velmi dlouhé době dosáhnout hustoty, kdy hvězdu zevnitř destabilizuje. A hvězda se začne propadat sama do sebe, aniž by vybuchla. V jejím středu se objeví malá, tichá černá díra, která zpočátku nic neprozradí. A teď záleží na tom, jaký typ hvězdy ji hostí a jak rychle se ta hvězda otáčí. Předpokládejme teď, že se černá díra vytvoří uvnitř bílého trpaslíka. Bílí trpaslíci jsou extrémně husté, stabilní hvězdné zbytky, pozůstatky po mnohem větší hvězdě. To, jak se uvnitř nich bude drobná černá díra vyvíjet, neurčuje jejich velikost, ale rychlost rotace hvězdy. Když se hvězda otáčí pomalu, nic nebrání tomu, aby hmota padala do černé díry. A tak roste stále rychleji. Nakonec pohltí celou hvězdu, na které parazituje, a zanechá za sebou malou, samostatnou černou díru. Tento scénář by vysvětloval existenci černých děr, které mají jen zlomek hmotnosti těch běžných, hvězdných. Pokud se trpaslík otáčí střední rychlostí, kolaps se může odehrát v režimu, kdy hmota padá dovnitř příliš organizovaně a příliš čistě. A v takovém případě nemusí vzniknout horizont událostí. Výsledkem by byla nahá singularita. Objekt, který podle klasické obecné relativity nemá existovat. Existuje jen teoreticky, ale právě tento mechanismus by ji mohl vytvořit. Když se bílý trpaslík otáčí velmi rychle, odstředivá síla a viskozita hvězdné hmoty brzdí přísun materiálu do černé díry. Růst se zpomalí. A výsledkem je stabilní objekt. Bílý trpaslík s malou černou dírou uprostřed, která se živí jen velmi pomalu. Zvenčí by taková hvězda vypadala zcela normálně. V jejím nitru by však probíhal proces, který trvá miliony až miliardy let. Poslední teoretickou možností pro vznik takové černé díry je neutronová hvězda. Neutronové hvězdy jsou natolik husté, že pokud se uvnitř objeví černá díra, není tu prostor pro žádnou rovnováhu. Hvězda je okamžitě nestabilní. Černá díra začne růst velmi rychle, protože okolní hmota je extrémně koncentrovaná. A výsledek? Neutronová hvězda se zevnitř zhroutí. Na jejím místě zůstane nová černá díra. V podstatě transformovaná hvězda, která nezanechala žádnou explozi. Pokud tiché černé díry existují, mohou být rozeseté po celé galaxii. Některé jsou tak malé, že je nedokážeme detekovat. Jiné žijí uvnitř hvězd, které na první pohled vypadají zdravě. Na jejich přítomnost mohou upozornit jen jemné anomálie. Netypický způsob ochlazování, drobná odchylka v gravitaci, zvláštní změny v binárních systémech. A pokud se tato teorie potvrdí, nejpravděpodobnějším místem výskytu je galaktická výduť,
region bohatý na temnou hmotu. Já vám děkuji za sledování a přeji krásný zbytek dne.